Jak easy, vole. Aha, on je zas mrtvej, jo. A tu injekci jsem si dával na co? Ach jo, člověk tady nemůže ani fetovat. Asi nahoru bych řekl. Probably. Pro blbě. Jo, monster. Já jsem si udělal jakože... Jo, že, ty jsi to stáhnul. No. Yeah. Ammo here. Where to? No oh, jasně, střed do mikru. Oh fuck, so na kopeček asi. Jo, na kopeček. Jdeme za kapitánem Morganem. Proč jdu tak po... Malo. Nejsou zvyklý chodit do kopce. A ten zvuk se mi nelíbí. Budeme na mostu první, ať nás kryjou ti chuj ové. Pojď. Pojď Figi, pojď. Run, Figi, už jdu, kdybych se já tak mohl pohnout, že? Run Figi, run. Dobrý, já teď už nás. Kryje ti někdo zezadu? Ne. Ty. Já jsem mě došlo, že můžeme se sprchat. Hej, to jsem nehrál tohle mapu. Taky ne. My jsme to rage quitli ještě předtím, než jsme to dohráli. Ne, to určitě ne. No bo my jsme zahráli s Flourishem, jenom že tak daleko jsme se dostali. Masakr. Hej, oni furt jdou po mně, oni jsou jak napěšené prasata na můj prdel. Cover my ass. Tak co ty mamrde tady? Mamrde. Katana. Well, kde jsi zase? Ty jsi slezl dolů? Myslíš, že se dají do kajutky? No do. Yes, Captain, no Captain. Come on, fuckers. Nice. To pak zase. Mí pěkný glitch tady byl. Jaký? Čekám na monstra, nejsem zdi. Na Bile. Bile. Proč před mnou utíkáš? Víš, nebyl a z... Počkej, ještě jedna do vagíny, ještě jedna do vagíny. Oh, pak si prohlá. Tohle nikdo nesmí vidět. Ale jo. 360 no scope. Oh. Hovno. To zase vidím hovno. To se takové věci dělou vždycky mě. Neříkej, že je to potom zklama. Nechystal jsem se vůbec nic takového říct. Hej, to je fajn. To jsou ti, jakoby, ze kterých padají ty bomby. Tudma, ne? Jo, tudma. Tady je to už nic. Ne, vůbec zase nevím, kurma. Ale rozestřelil jsem okno. Jo, jo, pojď, pojď, si. Tady nahoru, na ten kontejner. A pak proskoč oknem. Nefunguje to. Já jsem tam skoro dostal. Dá se tam skočit? Určitě. Tak kdyby si trefil. A co nale, a co nalevo tam ta, ten, ta, no tahle pičovinka. Ne, mám velké nároky. Sakra. Co třeba dveřma?
Já to nejde. Uvidíme. Co třeba tu dýma? Taky možnost. Vidí nás chce zase zabít. Pojď, proběhnem to. Ne. Tak ne. Fakr. K čertu. Šššt. Jo, lékárnička. Pomoc, krým mě prosím. Kde jsi? Tady v rohu. Jo, dobrý, v pohodě. Pojď, tam jsou lékárničky. Bude za chvilku tank určitě. Tady jsou lékárničky, tady na stole, vidíš, že? Přímo tady. Oh! Prosím tě, nehoď to na mě. Prosím tě, na... Za co mě máš? Oh! Boom, dead bee. Už je tu bezpečný rom. Pojď, Zoe. Kámo, pojď se podívat. Pojď se podívat. Leave him out. Neříkal I'm bleeding out. Neříkal I'm bleeding out, protože krvácí, protože je přizabitý a ty se tomu směješ. To šlíkuješ nebo mlaskáš? To, že tady šlíkuje. Co? To, že tady šlíkuje, jak padají ty kapky na zem. It was so funny. Are you joking? It's a matter No way. Shit, Francis. When we get there, I got you back. Oh, monster. Punk island. Dumbass island shithole. Dumbass island shithole. Better watch yourself once, Francis. Jesus, prostě. Už mám pocit, že tu zase bude něco jako... seber pět věcí a tak. Mhm. Přesně to tady bude. Okej. Okay. Tak pojď za mnou. Ne, já budu za tebou. Já, pojď za mnou. Hej, tohle mi něco připomíná. To je jakoby za... To je jak, myslím, že poslední mise. Prostě tahle mise je i s těma jako z dvojky. Jo, jo. Je tady ještě jedna úplně stejná mapa, jako tady tam ta část. Jo, přesně. Ale jakoby z druhé strany. Jo, že se přichází tady odsud. A já mám cool bratku. A ty ne. A ty si jdem. Do p***y. El tanko. El tanko. No ty prase. To se netrefím ani blbým akáčkem na tvé. Jdem, ne? Ne, počkej. Tak jo. Jako na co? No tady na ty retardy. Tak jo. Jich tu oni chodí pořád víc, tak pojď už. Proč já vždycky naberu ten největší šít do sebe? Nesměj se, to nebylo žádná narážka. Jdem k dalšímu. Jdem tady k tomu, ten je nejblíž. Jdeš? Měl bych. Pojď. Když se asi zeberu jinou zbraně ještě. Altek Shaga. Slyším veselého chlapka. Yeah. I'm ready. Budem to asi držet, ne? Vidu, jo.
Co je tohle? Je to kriketová pala. Jo, tady, tady. What? Ježiši, už zase. Jdem. Já asi jo. Jasně, že jo. Uber si na bojky. Nahoře je nějaký žid. Jo. Tady tu. Tank! Kurma. Tak čertu. Mrtvej. Okej, tak jdem. Ty vole, další? Ne. To byl boomer. Oha! Je tu nějak tma, se bojím. Let's move. Move over asis. Tady, tudy má. Hele, kdo pak mě chce pomoct? Nikdo. Jsem tady sám. Já už jdu, zuby mě chtěla obalit, tak já jsem nemohl odolat. Hej, strategicky, rozmístíme. Ze zhradu nás nikdo nemůže, že ne? Ze střechy můžou. Jsi za kempem tady. To ještě nenastartovalo, že ne? Jo, je to nastartované. A ještě nám to nedal jako objektiv další. Ale ne, teďka přichází tank. Jo. Slyšíš. Jestli přijel odtamtud, tak ten byl mi měl uhnout trochu. Počkej, proč se kurva to, proč se to nevznítilo do prdele? Vznítilo. Je mrtvej. To teda nevznítilo. Teďka to držím v ruce ten kanister. Možná výbuch na to nefunguje, nevím. Teď jdem na bridge, tak pojď. Suka. Zajdem si ještě pro něco? Jo, tady si vemem ammo. Čekaj, já je teď odlákám tyhle. A lichárničku? Mám. Fajn. Nějaký granátky? Mám. Můžem. Čekaj, já se ohýluju, jo? Jasně. To noře, jo. Cover me. Cover me, taková přikrypka. Let's move. Let's move Arasis. Tam můžeme nahoru. Můžeme mluvovat? Let's move to the bridge. Mám pocit, že ten button nechci zmáčknout. Já to presnu. Nepresuj to. Jak jsi to mohl presnout? Teď tady byl nějaký deep shit. A fuck. Tak jdem no. Jak to, že máš tuhle fancy, jo? Dobře, já to jdu restartnout. Ne, tady si asi někdo musí obětovat. Dva tankové, tři tankové. Čtyři, jak mám se jít dolů, ty jo? Tak už skočím. Ej, ty vole, čtyři tanci. Tak mě kryj, já jdu ten generator. No, mi se přežal. Jedu ten generator restartnout. Mě se přežal ten kulomet. Kryj mě ale, kurva. Mě se ale přežal kulomet. No stejně, tak s tvýma rukama. Mám to. Ne! Proč já jsem tam zůstal, abyste odjeli? Tohle se mi nelíbí. Tahle hra je smutná. Now
to, že jsem to tak projížděl, se vyrovná tím, že jsem teď hrdý. Zoují taková facečka zasraná. Ale nevíc mi líky. Když to byli hantry, nevíc půjdu. Nejméně smoku. Nejméně čážu. Jeden jockey. Nejvíc jockey. Zase Zoují se povozila. Všichni se to povozili pro mě. Zoují 172, kde to nabrala. Vík je zase 22. Nejvíc čarodějek, nice. Oh, 20% nice. 30. Oh. Oh. Oh, 3% headshotů. Oh. 1121 zombíku, to je slabota. Jej. Alrighty.